střední polohy a pojistku na jednotlivý rány. Jednotlivýma ranama na střed těla pál. Konečně dolů. Vejš cílej, střílíš strašně dolů. Karlo mi to moc nejde. Karlo střílá si střílá mezi nohy. A střílí střílí moči, střílí střílí nohy. Ale je parzlíč. Zásobník ven. Párkrát protáhně závěr. Dána jistoty na té. Závěr do zadní polohy. Závěr do zadní polohy. To je sranda, že na to zpráhne. Takové, když jsme měli. Teď jsou dvě rány na kolečka, dvě do levýho, dvě do pravýho, nebo na obou. Čtyři, prostě, jo, na jeden pohled pál. Závěr, schoď do přední polohy. Jednotlivý rány. Jeden na druhý. Připraven. Pál! Pál! Podvádí. Pál! To máš ale... Sklop to do pohotovostní polohy, prosím tě. Že? Sklop to do pohotovostní polohy, vždycky mezi těma. No. Pál! Taky budu podvádět. Pěkně, Karle!